Tak v současné době na neštěstí trénovat nemůžeme. Čekáme na to, až nám to stát povolí. Už několikrát to bylo na spadnutí, někdy to dovolili třeba jenom na několik dní nebo týdnů. Sami jsme z toho rozladění, ale doufáme, že to co nejdřív nastane. To, co můžu říct za nás, za ambasador FC Praha, je, že jsme připraveni. Že trenéři i všichni ostatní kolem, ve chvíli, kdy se to spustí, tak už se těšíme na děti i na dospělí, až budeme moci společně s nima na hřiště a dále víc ve fotbale, protože i pro nás, nejen pro ně, je ta pauza už doopravdy dlouhá. Tak když se ptáš, jak dopadá současná koronavirová situace na náš klub, tak to má několik rovin. Jednak tu jsou trenéři, kteří samozřejmě mají svoje zaměstnání, případně školu, kterou jim to taky výrazně komplikuje, a někteří z nich třeba už za ten rok nebo víc než rok už taky měnili práci a další okolnosti, takže pro některý bude těžší znovu naskakovat nebo se vracet. Ale zatím se všemi můžeme počítat, za což jsem jim vděčný a děkuji jim. Určitě další dopad je finanční, tak jako na všechny, tím, že nevybíráme poplatky za tréninky a členské příspěvky a další věci, tak samozřejmě ty naše finanční rezervy se krátí a blíží se chvíle, kdy se vyčerpají. Takže i z tohohle důvodu se těšíme a doufáme, že budeme moc brzy otevřít ty aktivity. Zároveň děkujeme všem sponzorům a lidem, kteří nám s tím pomáhají. Kteří to vnímají nebo už nás i podporovali předtím. A i díky nim můžeme být víc v klidu, že budeme moct pokračovat a nebudeme nějak výrazně muset omezovat nebo dokonce končit tu naší činnost. Myslím si, že děti, ale i dospělí, by určitě měli trénovat co nejdřív. Dokonce si myslím, že by měli trénovat už nějakou dobu. Úplně chápu a v klubu chápeme tu současnou situaci, že nemoc je vážná a spousta lidí je nemocných, i já, i další trenéři z klubu máme kolem sebe vážné případy i v rodinách. Zároveň víme, že na ty zvlášť děti to bude mít výrazné důsledky, ať už fyzický, ale na neštěstí i psychický. Tím, že s dětma jsme zvyklí hodně mluvit a pracovat, tak víme, že především ty děti, ale i dospělí, nejsou jenom o nějakým výkonu na hřišti, nejsou jenom o té sportovní stránce, ale především to jsou lidi a jako na takový to na ně výrazně doléhá. Dolíhá na ně to, že nemůžou ven, to, že nemají ty kontakty, to, že se nemůžou věnovat tomu, co je baví. A věřím, že zrovna sport, stejně tak jako škola, jsou důležitý oblasti, kde by měli mít přednost a měli by se tam dostat co nejdřív. Během lockdownu jsme začali natáčet Ambassadors podcast. Už vyšlo 7 dílů, určitě se můžete podívat, jsou zajímavý. Sami se na ně koukáme. Stejně tak jsme připravili nový webové stránky, nový Instagram, nový Facebook. Snažíme se naplňovat i náš YouTube kanál. Takže na to všechno se můžete podívat. Stejně tak jsme trávili čas s trenéry. Snažili jsme se, a uvidíte, že budou někteří noví trenéři, kteří povedou děti, tak abychom doplnili ty naše stavy a ideálně mohli dál rozvíjet ty naše počty, ať už dospělých, nebo i dětí v klubu. V současné době se rozhodujeme, kolik týmů přihlásíme do soutěží v Praze, protože vzhledem k situaci nemohli trénovat, nemáme třeba tolik dětí, kolik jsme chtěli mít pro ty soutěžní zápasy, takže to je to, co v současných týdnech rozhodujeme. Na to můžete určitě na nás myslet, abychom se rozhodli dobře. Samozřejmě se připravujeme na spuštění tréninků, abychom byli připraveni, protože opravdu nevíme, kdy to přijde. Stejně tak se připravujeme vlastně na nábor na nový školní rok, kdy sice se moc nehrálo, ale už se zase blíží červen, kdy vždycky řešíme přihlašování na další školní rok, kdo bude pokračovat,
jak budeme nabírat, jakým způsobem nové hráče. A když mluvíme o tom, co bude, tak taky připravujeme jednu novinku, která by nás měla výrazně posunout jako ambasador FC Praha, a to je výrazný vstup trenéra s profesionálními zkušenostmi, z profesionálních klubů ligových k nám do ambasádors na jeho plné zapojení. Ale na to si i vy musíme počkat ještě několik týdnů, nebo možná i měsíců, ale určitě vám o tom rádi dáme vědět.